soubor byli v Moskvě v Varšavském teatru lákat, aby vystoupili na našem plese. Zhlédli jsme několik představení, ale takový aplaus v té Moskvě neměli ani jednou. Který s velkým úsilím umě se stříhal hudbu Petra Iliče Čajkovského a obohatil jí o nové rytmy. Pan starosta, teda primadelina, a druhé zvláštní poděkování choreografce, cvičitelce, a já můžu říct, že i duši a srdci jsou pro zároveň paní Janě Váňové. Děkujeme. Yeah, yeah, yeah.